Dominik Podsedník na rozhovoru po utkání se Samuelem Hodorem, který prohrál 6-3. Tak jaký to byl dneska zápas? No tak moc mi to nedařilo. Byl to můj první future tady, tak trošku byla nervozita. Ale nějak jsem prohrál v tom vrničku 0-4. Měl jsem víc šanci to dorovnat. Bohužel jsem neproměnil nějaký ty míče. A to mě rozhodlo. No. Jsi spokojený s tím zápasem, protože jsi vyhrál vlastně úplně první zápas tady mezi dospělými a dostal jsi ještě nasazený hru Pavlouka, tak jsi spokojený? Jo, tak můžu být spokojený, že jsem docela dobře hrál. Akorát mě trošku mrzí ten servis, moc mi nechodil. Mezi vlastně vaše utkání přerušil déšť, bylo to hodně zvlášť? No, zdá se, že jim tady trošku pomohlo, no, ta pauza. Myslím, že by to dostával a on to tady kazil. Takže se ti to lepší předtím nebo potom? Předtím rozhodně, tak už bylo hodně mokrý, moc se neskákalo, málo to dítalo, ale dobrý. Vlastně ty to už končíš úplně nebo ještě můžeš pokračovat dobře? Ne, nebudu, už končím. Asi ne, tak díky. Dobře.